Barokní benediktinský klášter v Rajhradě je nejstarším klášterem na Moravě. Řád benediktinů sem přišel už v roce 1048 a hned od počátku začal budovat klášterní knihovnu. Právě ta nás bude v příští reportáži nejvíce zajímat. Rajhradský klášter upoutá hned u vstupu do celého areálu. Levá část, včetně kostela, je opravená, pravá nikoli. Proč tomu tak je? Kostel byl po staletí přirozeným kulturním centrem celého kraje a i v dobách komunismu sem každou neděli přicházeli sedláci z okolních vesnic. Kostel se proto průběžně opravoval. Pravá část však od počátku vzniku v 11. století byla využívána pouze čas od času k reprezentativním účelům a proto chátrala. V roce 1990 nám vlastně vrátili rozbitý a vybydlený klášter. Ty první léta tady nemohla být komunita, protože to nešlo. A teprve v roce 1997 se rozhodlo, že se benediktini vrátí. Klášter založil v roce 1048 český kníže Břetislav I. Brzy vznikla i knihovna, která zpočátku obsahovala hlavně knihy nezbytné pro řeholní život. Životy svatých či kodex řeholního řádu. Mniši však měli vztah i k literatuře jiných slovanských národů. Ta knihovna patří mezi velice vzácný kulturní dědictví. Benediktini vždycky měli vztah ke knihám a k vzdělání. Jsou zde zastoupeny obory právnická, teologická literatura, přírodovědná, právnická, lékařská, takže je ten záběr je široký. V 18. století se celý areál začal budovat dle návrhu pražského architekta Jana Blažeje Santiniho. Jeho malby najdeme jak v kostele svatého Petra a Pavla, tak i v knihovně. V tomto sále, kde se nacházíme, byly počátky toho fondu, který čítá až 65 tisíc svazků, které zde byly v průběhu těch staletí zhromážděny. Ve 20. letech 20. století čítala mnišská komunita jen několik řádových bratří a klášter se ocitl ve finančních problémech. Oni si pomáhali tím, že prodávali některé knihy, aby vůbec se udrželi při životě. Ke zlomu došlo až po válce, kdy v 50. letech byl klášterní život zastaven zrušením řádu a zdejší fond byl předán do správy tehdejší univerzitní knihovny a do dalších prostor v klášteře se nastěhovala armáda. Nejvzácnější rukopisy a prvotisky z klášterní knihovny jsou tak říkajíc přímo pod zámkem v Moravské zemské knihovně v Brně. Zde máme například Teodorika, což je rukopis breviář Rajhradské knihovny, rukopis ze poloviny 14. století. Je velice zajímavý a nejenom, že zde uvidíme ex libris Rajhradského řádu, ale také, a to je to hlavní, jsou zde velké obrázky, skoro celostránkové, které jsou připisovány mistru Teodorikovi, který vyzdobil kapli Zlatého kříže na Karlštejně. Badatel či literární historik však najde mezi rajhradskými knihami i knihy velmi světské. Recepty z kuchařky z druhé poloviny 17. století by určitě stály za zkoušku. Hovězími knedlíčky, ztraceným kuřátkem či kapounem se sladkým zelím bychom asi nepohrdli. Jak dlouho však budeme čekat, než se otevřou dveře do Rajhradské knihovny a budeme si moci prohlédnout její poklady přímo na místě, nelze přesně říci.